Tahle vnitřní trakt, která se nazývá odměry, je jedna z těch, kterých si nejvíc vážíme. Díky tady té poloze, kdy opravdu fakt to sluníčko tady se opírá do těch svahů od rána do večera, tak jsme sem dali rýnský Riesling a krásně tady dozrává, je spíš takový ovocitej. Musíte ochutnat určitě. Nějaká rybka, nějaký stroužek nebo nějaká makrelka. Za mě aspoň teda.